Akce Do lesa s lesníkem seznamuje děti a pedagogy s vývojem lesa od semínka až po dospělý strom. Děti si na 6 stanovištích vše sami vyzkouší, vyzkouší si zasadit stromeček, změří si strom a díky tomuto prožitku získají hlubší vztah nejen k lesu, ale i k práci lidí, kteří se o les starají. Že naše společnost Smartfit Kappa je moc ráda partnerem této akce. Jsme rádi, že nadace pořádá akce tohoto typu, kdy děti se dostanou ze škol do lesa, dozví se spoustu zajímavých věcí a my pro ně velmi rádi připravujeme tvořivou dílnu, kde si vytvoří něco z kartonu, který má k lesu blízko. My jsme jako velmi spokojení, že jsme byli jako Lesy České republiky jako vyzvaný jako partner této akce, protože to považujeme jako za velmi důležitý pracovat s mládeží, pracovat se žákama, potažmo vlastně i učitelkama. Bylo vidět, že si dělali samozřejmě poznámky z toho našeho výkladu, což samozřejmě člověka hřeje. V podstatě vlastně chceme i vychovat nějakou budoucí naší generaci, nějaký naše nástupce, aby osvětlovali to lesnictví, to, proč se vlastně těží, na co se dřevo používá, proč obnova toho lesa funguje a jak by to všechno mělo být. A to je pro nás jako velmi důležitý. Smysl akce vnímám v tom, že děti praktickou cestou získají informace a dovednosti o lese, jak les roste, jak se vyvíjí a jak se těží. A díky myslivosti ukážeme i tu ideální symbiózu té plné přírody v tom, v čem chceme, aby žili a vyrůstali. A věřím, že si odnáší domů ty správné informace, které pomůžou předávat svým kamarádům, někdy i rodičům a vůbec celkem dál. Tento není, sova taky není. Mě se hodně zajímá les a jako hodně jsem se na to těšila. Minulý rok mě to hodně taky zajímalo. Líbilo se mi, jak jsme tady vyráběli chaloupky a jak jsme si mohli pohladit koníka a zkoušeli jsme ve skupinách třeba i obvázat stromy, které jsme si mysleli, že jsou, že se mají pokácet. Mně se asi nejvíc líbilo, jak tam byl ten koník a protože se mi líbila ta motorovka, jak tam byla a ještě se mi líbilo asi stanoviště, jak se tam povídalo o dřevě a o stromech.